Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 6.7. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme rovnou na to. Zdá se mi to, nebo je tady? Je tady stopka, je tady hlavní. Silnice rovná, vyloženě, jako když střelí. Silnice jako syrová špageta, tady se nám teda trošičku zatáčí. Auto pneuservis. To většinou bývá auto pneuservis. Živanice a 333. To by se možná dalo najít, nevím, kde je 333. A tenhle ten útvar, jestli to je hřbitov, nebo těžko říct, já teď se možná splácnul nějakou kravinu, ale tohle to by mi evokovalo bránu na hřbitov, nějaký moderní, no, každopádně, jestli je to třeba něco jiného, tak radši nebudu tuhle svou teorii dál rozvádět, protože nechci se nikoho dotknout. Sedělo by mi to třeba někam sem, ale docela i jo, 324, 323, 6, 325, 27, 28, super. Už jsou pětistovky. To ne. Třista dvacet, 318, 19. 313. Už jsou zase moc vysoký čísla. 337. 333. Teda jako 333 se zatím teda docela úspěšně schovává. Ach jo, 338, 34, tady je 330, 333, 331, 335, já fakt najdu všechny 330, kromě 333. Tady už ne dolů k Vlašimi, to nedává smysl. Já jsem se měl vydat někam dál, protože tady jenom plýtvám časem. A nebo jsem přes ní už přejel. To je taky naprosto legitimní možnost, protože moje slepota je v tomhle směru vyhlášená. 332. Musíme být někde tady. Tady je 34. A tady byla někde 32. To znamená, že 33 by tady taky měla být. Já ji nevidím. 31, 34, 30. Nevidím prostě. Nevidím, jedu dál. Živanice.
Tohle se mi už dlouho nestalo, že bych takhle neúspěšně dlouho hledal. Mají tady cyklostezku vedle silnice. Je tady rovina, to by tam pasovalo do té oblasti. Dědek. To je super nápověda. Jenom, že tam bude zatáčka. Na takovéhle rovné silnici je taková značka potřeba. Tak co? Lázně Bohdaneč. OK. Lázně Bohdaneč jsou u Pardubic. Tady je 333, fakt, že jo. Ty jo, tak tohle. To je dost velká zrada, že to je fakt úplně mimo. A jsme teda vyjeli tady ze Živanic, co to mimochodem bylo. Sokolovna. Dobrý, no, já jsem říkal, že to vypadá jako hřbitov. Ach bože. A my teda budeme někde tady, Černá u Bohdanče. Jo. Černá u Bohdanče. Hurá! Upřímně řečeno, tohle bych asi nenašel teda. Kdybych tam zůstal a zkoušel to, motal bych se v té oblasti a nenašel bych to. Jsme až za tou cyklostezkou. Živanice, okres Pardubice. No, první kolo skoro 7 minut. Rekord to zřejmě dneska nebude. Si nalíme čistého vína. Abych se vydal tudy. Mají tady tenhle ten retardér pro zpomalení řidičů. Palírna u Jadrníčků. To bude obytná zóna, jasně. Palírna, pivovár, tam to mají všechno pod jednou střechou. Sax, to nevím co. Má znamenat, možná saxofon. Stáváme se do centra a mají tady směrovky. Mají. Nové Dvory, Konice, Olbramice. Konice 15, to je docela 18 dokonce. Konice, jak jsem byl poučen, nejsou to ty Konice, ale ta Konice. Jsem nevěděl, děkuju. Mimochodem za upozornění, 18 kilometrů. Znamená, kdybych zkusil Nové Dvory nebo Olbramice. To může být daleko. Konice nebo, teda Olbramice nebo Nové Dvory. Jaroměřice ne. Olbramice, tady jsou. Olbramice. Jsou stejným směrem jako Konice. Dobře. A Nové Dvory. Nové Dvory jsou jenom 3 od té obce. Pokud nejsou nějaké jiné Olbramice, to je taky možnost. Nevidím Nové Dvory. Já jsem možná slepej. To je Nová Ves, to jo. Nemůžu najít Nové Dvory. A tady jsou, tady jsou, tady jsou. Už jsem to chtěl vzdát. To by sedělo na náměšť na Hané. Tady jsme přejeli přes vodu. Jo. Šumice. Šumice, to sedí. No tak jo. A
Tak jsme to teda po menších problémech našli. Náměšť Nahané. 2200 obyvatel, to je dost. Tak tohle bude asi menší a určitě se vydáme směrem dolů. Ježišmarja, to se změnily světelné podmínky dost výrazně, teda upřímně řečeno. Tam nejde zajet? Škoda. Dobře, smíříme se s tím a vydáme se opačným směrem. Tam byla stejně taková tma, tam to nevypadalo moc lákavě. Ojojoj, tohle jsem nechtěl. Tak co? Budeme asi stoupat. Což není nikdy dobrý. No tak. Nezbývá než doufat, že ta cesta se nikde neztratí. Nemusela by. Obec se jmenuje Hrabišín. Hrabišín. Vůbec netuším, kde je Hrabišín. Ale takhle, jak se na tu silnici dívám, tak to si myslím, že už se teď nestratí v lese. Chviličku vypadala trošičku ne úplně důvěryhodně, ale už se to zlepšilo. Číslo 446 nebo 8. No. Tak 444, teda upřímně řečeno. Křižujeme železniční tráť. Ale pokud nevím konkrétně číslo silnice a propátrávat všechny 440, které křižují železnici, by nemuselo být až tak těžký. A to možná risknu. Tak. 440, ty bych hledal někde tady. To docela sedí. 440, křižuje někde železnici tady, ale to nebude ono. 440 pokračuje ještě tady a tady končí. 444. Domašov nad Bystřicí taky ne. Tady pokračuje 443. 442. Bych našel 46, jestli tam vůbec je teda. 440. To už ne. No tohle bylo asi příliš odvážný teda. Jsem měl hodně velký oči. 440. Křižuje tady, to už jsme kontrolovali. 445. Je Malá Morávka, to ne. Já mám pocit 440. Jako co to vypadalo? Šestka nebo osmička? Mně to připadá jako šestka. Nemůžu si pomoct, tohle je šestka podle mýho názoru. Takže 446. Kde je? Jestli budu mít takový štěstí jako u té 333, tak potěž pánbu teda. 43. Už se vzdalujeme těm číslům. To znamená, bude to někde tady. Dneska se mi nedaří v tomhle směru. Hele, 436, já potřebuji 446. Tady je. Hurá! Tak, 446. Tady křižuje železnici. Tady už je v Olomouci. Je to Olomouc? Je to Olomouc. Tak, kde ještě křižuje 446? Tady pokračuje.
Tady pokračuje, tady Hrabišín. Hurá. Takže my jsme tady. No teda toto trvalo 20 metrů odchylka, to se radši... Ježišmarja, no jo, já jsem blbec, já jsem si podjel té tratě. Jo, no to dávalo smysl, protože já jsem se chtěl podívat, jaké číslo to je toho mostu. No jasně, takže byl jsem tady a zaklikával jsem se. Nepozornost, ale 20 metrů se dá ještě tolerovat. Tak, doufám, že ten zbytek už bude trošku rychlejší. Tak, vypadá trošičku větší. Centrum textilu a obuvy. Týnec. Týnec, jenom Týnec. Dobře. Benešov konopiště. Slapy netvořice jílové krhanice. Tak, to bych mohl najít. Je tam železnice, jmenuje se to Týnec a je to 8 km od Benešova. Tak. A prochází tudy 106, to je taky dobrá nápověda. Týnec, takže Týnec nad Sázavou v tom případě. My jsme teda tady někde. Ne, Chrast nad Sázavou, moment. Týnec nad Sázavou, tady jsme teď. Zajímavá. Opravdu okružní ulice, tady je to pojmenování 100% správné. A my teda si dojedeme sem. Píchnu to na ten přejezd. Teď si to už opravdu pohlídám, abych po druhé železnici nespletl. Týnec nad Sázavou. Mám 5700 obyvatel. Fakt jsem si myslel, že to bude nějaký jiný Týnec, když jsem tam viděl napsáno jenom Týnec. Už natáčím 17 minut. Jsem v posledním kole, tak doufám, že neatakuju 20 minut, i když velmi pravděpodobně budu atakovat. Strakonice. Penzion Putin. Ještě že ne Putin. Já se tam vrátím asi, protože tam cítím centrum. Pěkný most mimochodem. To vypadá pěkně tady. Takže jsme v centru, dobře. To se občas stane, že se takhle hra protočí. Fakt je to Putin. Kde je Putin? Nevím. Tím. To by mi fakt sedělo někam do jižních Čech. Někde k Písku třeba. No, rybníky, možná by to ty jižní Čechy být mohly. Ale myslel jsem teda, že Putin je větší než tamto, v čem jsme byli. Možná jsou dvě Putiny, já fakt nevím. No, tak myslím si, že těch 20 minut asi překročíme. To moje dlouhé hledání silnic se prostě někde musí odrazit. A tohle vypadá, že by mohlo být něco většího. Je tady i komín. Písek. Ještě jsem říkal, že je to u Písku. 140. Dobrý. Tak jo. Tak těch 20 minut snad štrejchneme jenom o kousek. Takže Písek máme tady. 140, tady je Putin.
No to není tak malý, jak to vypadalo na první pohled. Jsme přejižděli tady tudy a to byly ty mosty. Kamenný most, Putim a Blanice Vodňanská. Železný most Zorés. Zajímavé. A my jsme teda tady asi. 10 metrů, to je v pohodě. No, tak jo, 20 minut jsme překonali, ale ne o moc. Chtěl bych vám samozřejmě moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.